Už je tomu týden, co jsem přijel z Gamescomu. A vy možná ještě furt neustále čekáte na to, že co teda jsem si přivez. Jakože musím říct, že toho je fakt hodně. Vidíte lidi u nového videjka, dneska tady máme videjko, kde si ukážeme všechno, co jsem si přivez z Gamescomu. Ve středu jste totiž mohli vidět vlog, ve kterém jsem byl na Gamescomu před minulým týdnem. Konkrétně jsme tam byli z 23. srpna na 26. No a už jen v tom samotném videjku jsem vám říkal, že jsem si tam koupil tohle a tamhle to, anebo že jsme dostali z nějakého stánku nějaký věci. No jakože jak to říct, mám to tady přímo pod sebou, je toho enormní množství a pojďme se na to podívat, jdu vám to ukázat. Samozřejmě můžete hodit like na tohleto videjko, pokud se vám ten tip bude líbit, budu za to mega moc rád. Samozřejmě mi můžete hodit i follow na Instagram, který máte když tak teďko tady, budu za to moc rád. A mrkněte se samozřejmě na můj merch, který máte když tak v popisku videjka. Nic, my se jdeme do toho instantně vrhnout a začneme tou největší taškou, kterou mám tady hned pod sebou. No a ta největší taška je ze stánku z Genshin Impactu, kde momentálně tam měli promo na hru Star Rail. No a vlastně nebojte se, tato taška není plná jenom jakoby různých anime věcí, to se nemusíte bát. Samotná tahle ta taška je hrozně hezká z toho důvodu, že tam máte právě jakoby nějak vyobrazený právě nějaký ty postavy z těch her, ale hlavně hodí se to na samozřejmě jako tahání nějakých jiných věcí, takže jo, jdem se mrknout na to, co je vevnitř. První věcí, čím bych začal, tak jako asi to, že momentálně teda na Gamescomu byl stánek od Mekáče. A na Mekáči tam měli možnost, že se si mohli sebrat jakýkoliv množství jste chtěli různých tkaniček s mekáčovskou tématikou. Tyhle ty tkaničky jsou pokrytý mekáčovskou tématikou v tom, že tam máte na tom M-ko, máte tam nějaký burger, máte tam hranolky, je to prostě epický. A tyhle ty tkaničky, jenom abyste se jako třeba zeptali, kolik jich jako celkově mám, mám čtvery, no. Dvoje mám pro mě a pro Makinu a další dvě mám pro Makinu ségru s přítelem. Prostě jsem si říkal, hele, když to tam je zadáčo, no tak to prostě čornu. Chápu toho, to je taková ta klasická česká natura, že kámo, je to zadarmo, ber to! Ale já jsem to si to spíš bral jako z legrace, protože jako, jo, čtyři se hodí prostě pro každý jedny a je to. Další věc, co tady mám, tak jsou vlastně takovýhle placky právě z toho Star Railu, od toho Genshinu, kde byla právě možnost, že jste mohli splnit tak nějaký menší jakoby questy a za ty questy když jste je splnili, tak vlastně jste dostali nějaký merch. A ten merch jste si museli i zároveň vylosovat, což bylo docela zajímavý. No a já jsem právě v té losovačce získal takovýhle dvě placky, které jako musím říct, že vypadají velmi pěkně, ale teda hrozně se to leskne. Je to teda samozřejmě jakoby s anime tématikou, protože ta hra samotná je prostě s anime, že jo. A tady je teda druhá placka, ta vypadá taky velmi pěkně. Já teďko teda na to jak to koukám, tak já jsem si myslel, že já jsem si to tady nějak jakože rozstřídil, ale vypadá to, že v tom mám teda hrozný bordel, takže je možný, že budu skakovat z jedné určitý jakoby skupiny na nějakou jinou, jo, takže za to se předem omlouvám. Další věc, co jsem teďko vylovil z té tašky, tak je takováhle malinkatá lahvička. A k téhle lahvičce se zároveň ještě váže takováhle malá krabička. Vlastně tohleto se rozdávalo na stánku Mini Cooperu, kdy vlastně Mini Cooper vlastně tam představoval pokémonovský auto. Právě Mini Cooper udělal prostě ve spolupráci s Pokémonem udělal pokémonovský auto, který je fakt jako docela dost šílený. Všude tam máte samozřejmě pokémonovský samolepky, ale hlavně vevnitř máte kompletně to tam udělaný do pokémonovského stylu. Když tak se na to mrkněte na YouTube, má si zadejte Mini Cooper Pokémon a vynajde vám to právě ukázku toho auta. Takže to auto tam právě bylo a u toho jste si právě mohli zadáčo vzít tu takovouhle malinkatou flaštičku vody. A v tomhle tom v té krabičce byl popcorn, takže kdo by to tam sakra jako chtěl nechat, já jsem si to rovnou vzal, že jo. Další věc, o který jsem mluvil právě i v tom vlogu, tak bylo to, že jste si mohli u jednoho stánku vylosovat z takového jedno toho Crane Machineu právě nějakého Pac-mana. No a já lidi měl extrémní štěstí a vylosoval jsem si klasického Pac-mana. No má prostě klasický Pac-Man, Jsem mega rád, že jsem měl to štěstí, protože třeba Martin měl ještě větší štěstí, on si vylosoval dva Pac-Many, nebo spíš to nebyly Pac-Many, ale byly to takový ty, co jdou po tom Pac-Manovi, ty duchové. Jenže týpek mu nakonec řekl, že ne, kámo, můžeš si vybrat jenom jednoho, takže mám takový dojem, že on si vybral, myslím, že toho bílého, pokud se dobře pamatuju. No tak či tak jsem mega moc rád, že mám prostě klasickýho Pac-Mana, je to taková prostě blbůstka a ještě to zaráčo, proč ne? Další věc byla u stánku Earth Revival, jo, říkám to správně. A vlastně tam bylo to, že vy jste si buď mohli zahrát samozřejmě hru, anebo jste si mohli tam vykustomizovat svoji vaší vysněnou zbraň. No jelikož hra byla úplně kompletně zabraná, tak jsme se nakonec s Martinem uchýlili k tomu, že si jenom vykustomizujeme zbraň a prostě získáme za to nějakou odměnu.
a ta odměna je extrémně luxusní. Čučte na to, lidi, co jsme dostali na tom stánku. Takováhle taška, která je úplně totálně holografická, mění prostě barvu podle toho, jak se na ní koukáte. Jako extrémně se mi tahletá taška mega líbí, zároveň je teda malinko průhledná, ale teda vidím, že na kameře to teda vůbec jako není vidět, že bych tam teda jako strkal ruku, což je mega hustý. Ale prostě kámo, hele, kdy se ti nabídne možnost mít takovouhle holografickou tašku, to je fakt skvělá. A hlavně Maki se hrozně líbila, což já jsem taky za to strašně rád, protože hele, jako je fakt nádherná. Pak jsme si s Martinem byli ještě zahrát Warhammer 40 000 Dark Tide a vlastně přitom jsme ani nečekali, že bychom tam měli něco dostat. Nicméně pak ženská najednou z ničeho nic přišla a najednou, že hej kámo, chceš ponožky? A já... Jo, proč ne? A z ničeho nic mi tam prostě plácla ponožky z Warhammer Vermintideu. Takže mám takovýhle krásný oranžový ponožky od Warhammeru a prostě si říkám, proč ne prostě ponožky, no to se hodí vždycky. Už mám tkaničky, už mám ponožky, no škoda, že tam nerozdávali i boty, že jo. Poslední věcí, co mám právě v téhletý malý tašce, tak se vůbec teda jako s tím jako nějak nesouvisí, ale když jsme byli s Martinem ještě v Kolíně nad Rýnem, když jsme se vlastně byli jen tak jakože projít, tak jsem si tam v Lego obchodě koupil krásného malýho Goofyho, prostě jako přívěšek na klíče. Reálně prostě kámo, Goofy prostě úplně totálně nejvíc luxusní, teďko nechápu, proč to nezaostřuje, ale dobře, nevadí, jako já ho prostě musel mít. Tohle byla první taška, říkáte si, že toho bylo málo? No, sice toho bylo málo, ale já mám teda ještě jako víc tašek, takže vrhneme se na ty další. A tou další, na kterou evidentně možná asi docela dost čekáte, protože jsem o tom mluvil právě ve vlogu, je tahleta. Obří taška od Goat Simulatoru. Tuhletu tašku jste mohli získat vlastně jenom úplně totálně na začátku dne, protože jsme se ve finále potom dozvěděli, že tyhle ty tašky vlastně dávali denně limitovaně. Celkem 80 za den snad, pokud jich dávali, nebo 40, mám řekl, že 80. Tak či tak jako měli jsme mega velký štěstí, že se nám to podařilo získat. No pojďme se mrknout na to, co v této tašce je, protože až ty věci uvidíte, budete se ťukat na hlavu sakra, co to rozdávali. První věc je takováhle krásná maska kozy. Počkej, já bych si ji třeba mohl i vyzkoušet, ne? Teda jako ne, že ne, jo, a teda musím se přiznat, že teda vůbec přesto nic nevidím. Ale jo, třeba jako na Halloween, abych klidně jako mohl takhle jít, že jo. Další věc, co byla v pytli, byla takováhle krásná jedlá tráva, kterou jsem teda zatím ještě teda jako neotevřel, ale určitě si ji potom s Makinou na 100% dáme. Třetí věcí, co byla v pytli, no, já to radši otevřu. Nejen, že to otevřu, ale rovnou si to vezmu i na sebe. Prostě je tam takovejhle zvon, no, jak pro kozu nebo pro nějakou krávu. Takže prostě teďko tady můžu takhle chodit a prostě tady budu cinkat jak magor. Čtvrtou věcí, co v tejhle tom báglu byly, tak byly takovýhle samolepky, prostě s Goat Simulatorem, jednoduchý samolepky. Ale co tady ještě zároveň teda bylo, poslední věc, jsou takovýhle cecky. Reálně lidi, prostě kozí cecky, za který můžete tahat, anebo prostě šmatat, no, je to fakt divný. Ale na jednu stranu, co chci jenom podotknout, lidi, ono je to fakt epicky jako propracovaný, ono je bytelný jak sviň. Fakt reálně nedokážu si představit, že bych prostě tohleto na Gamescomu vytáhnul a měl to tam na sobě a vím, že tam lidi v tom chodili. No celkově nedokážu si představit, že bych tohleto měl na sobě kdykoliv. No, jakože... Možná by to tam sedělo. A to byly všechny, co byly právě v Goat Simulator tašce, takže no, můžete říct si sami, jakože jestli to stálo za to. Já si myslím, že nás to projo. Kdo by sakra nechtěl umělý cecky, jako... Jenom blázen. Pojďme se mrknout na nějaký další tašky, které jsou takový jakože úplně miniaturní, jakože v tom skoro nic není. Tady mám třeba takovouhle Razer tašku, ve které opravdu skoro fakt vůbec nic není. Jediné, co v tom je, tak jsou prostě žvejkačky Respawn, který jsme právě dostali na Razer stánku. A pak takovouhle klíčenku od Razeru, nic víc. Jo, pardon, ještě tam byla takováhle ledka, která vlastně byla něco jako přívěšek, ale když to vlastně spojíte ty magnety, tak to začne svítit zeleně. No, to je tak nějak všechno. Další taková miniaturní taška byla ze stánku Level Infinite, což je vlastně teda ten velký stánek, jak se tam taky právě mohli vidět. No a tady v tom stánku jsme dostali taky samozřejmě takovýhle samolepky, V-Rising, PUBG a takhle prostě všechno možné, co právě bylo na tom stánku. A zároveň jsem dostal takovej hodně hustý pin, musím se přiznat, ten pin se mi mega líbí, fakt jako je nádherný, je právě to ve stylu právě toho loga Level Infinite. A jo, já jsem celkem takový sběratel těch pinů, takže mně se to líbí. Wow, ok, počkej, tak to jsem třeba nečekal, já
jsem teďku zjistil, že já mám ty piny dva, to si dělají ze mě legraci. Tak to jsem mega rád. Kdo by sakra nebyl rád za dva piny, který se mu líbí, jako logicky. Ještě samozřejmě mám tam takovýhle sešítek, vlastně takový pasport tomu říkali. A vlastně v tomhle tom jste mohli vidět úplně kompletně všechny hry, jakoby popisky, třeba V-Rising tady je Dark Tide, tady máte PUBG Mobile, pak je tady samozřejmě Tavro Fantasy, GTFO. No a vlastně na každém z těch stánků jste museli právě vyplnit nějakou, jakoby buď nějaký quest, anebo jste si samozřejmě museli tu hru zahrát. A jakmile jste si tu hru zahráli, tak vlastně jste dostali razítko, který jste si takhle tady dali do tohohle pasportu, s tím pasportem jste šli potom právě jakoby na hlavní stánek a tam jste dostali celou tuhle tu obří tašku, takže jako paráda. Lidi, pomalu jistě se dostáváme do finále, ještě nám tady zbývají dvě velké tašky, takže jdem se do toho vrhnout. Teďko se půjdeme mrknout na tašku, která, no, jak to říct, je celkem velká. A tahle ta taška obsahuje věci, co jsem si koupil. A i když jsem říkal, že jsem si na Gamescomu toho docela dost koupil, tak tahle ta taška je jediná toho, co jsem si opravdu koupil. Nakonec jsem si na Gamescomu toho moc nekoupil, protože jako v tom Blizzardu jsem třeba nekoupil vůbec nic, jo. Prostě reálně tenhle ten rok tam toho nebylo tolik, co bych si prostě chtěl koupit. A mě to celkem mrzelo. Třeba na Blizzardu jsem byl fakt překvapený, ale nic se mi tam reálně vůbec nelíbilo, takže no, pěkně na prd. Takže takhle, abychom nějak začali, tak začneme něčím jednoduchým. Mám tady takovýhle triko, který jsem si koupil za 5 Eček. Toto triko jsem si kupoval už předchozí roky a jelikož jsem ho tam viděl i tenhle rok, tak jsem si říkal, hej kámo, já ho prostě chci znova. Sice to triko třeba vydrží třeba rok, jo, ale prostě potom ho vyhodím. Ale kámo, prostě mně to přijde už jako kdyby to byla taková tradice, že každý rok si to triko koupím. No prostě je to takový klasický Spider-Manovský triko, který prostě mě se strašně mega líbilo. Mám takový dojem, že ho možná i můžete vidět na nějakých jako předchozích videích, třeba v nějakých předchozích letech 2019, 2018. Takže pokud jste ho třeba někdy viděli v nějakém videjku, budu mega rád, když mi to třeba napíšete do komentářů. Další věcí, co jsem si koupil, jsou Amiibo figurky k Nintendo. Jakož tam byl stánek, ve kterém vlastně byl úplně totální výprodej všech možných Amiibo figurek, tak já jsem toho prostě využil, jakož jedna figurka byla za 5 Eček, tak prostě to jste museli využít, když klasická figurka stojí víc jak 15 Eček, ne? Tak či tak, já jsem si tam koupil takhle krásnýho Inka, vlastně ze Splatoona. Tohle ještě reálně nemám a říkal jsem si, že jako proč ne, jelikož teďko bude vycházet Splatoon 3, tak prostě si koupím dalšího hezký do sbírky a aspoň ho můžu využít na nějaký novej armor. Dál tady mám Amiibo figurku z Animal Crossingu, což je tohoto je Kik, pokud si to dobře pamatuju. Je to prostě takovej lišák, řekl bych, prostě no, prostě lišák jednoduše, který vám prodává boty a ponožky v Animal Crossingu. No a jakož tohle ještě vůbec nemám, tak jsem si říkal, hele, proč ne, byl tam jako jeden z mála, tak jsem ho vzal. Další oko jsem vzal je zase znova z Animal Crossingu a to je Cap'n, prostě ten tam byl úplně totálně jedinej a jako musím se říct, když jsem ho viděl, jsem si říkal, kam ty za 5 Eček prostě za to stojíš, ten prostě je super. Takže jsem si vzal tohle krásného želváka a mám ho doma. Do třetice všech Animal Crossing figurek mám tady další figurku, která je taky z Animal Crossingu a tato figurka vám prodává ve hře vlastně všechno možné oblečení. Teďko reálně se přiznám, nevím jak se tahle ta ještice jmenuje, ale jo, má prostě obchod se svojí ségrou, myslím, že Abel nebo něco takového, Abel, Mabel, nějak takhle se teďko jmenuje, teď si nedokážu vzpomenout. No a jako poslední figurku mám tady krále Dedede, prostě kámo, jestli jste teďko sledovali moji sérii z Kirbyho, tak rozhodně víte, kdo to je. Prostě tohle krále jsem tam nemohl nechat, sice ten tam byl jako hodněkrát, ale prostě jakmile jsem ho viděl, tak jsem si říkal, kámo, tebe jsem ještě neměl nikdy v životě a chtěl bych tě. Takže jsem si ho vzal a jo, prostě skvělá figurka. Odbočíme teďko trošku od figurek, protože tady mám věc z Genshin Impact stánku. Určitě moc dobře víte toho, že já jsem vlastně anime trošku fanatik, ale vlastně mám hrozně rád i anime hry. Konkrétně teda Genshin Impact, Tavro Fantasy a no, všechny možný další jiný hry, co jsou na mobil. No a jakmile jsem viděl, že tam je Genshin Impact stánek, tak jsem toho prostě musel hned využít. Viděl jsem tam, že tam měli různý trička a všechno možný nějaký blbůstky, ale co mě nejvíc zaujalo, byly náramky. Sice jsem chtěl hlavně mít jeden náramek, který byl bílo-červený, ale ten už nebyl skladem. Ale potom jsem viděl, že tam mají ještě úplně jiný náramek. A ten náramek vypadá nějak
takhle, kámo, počkej, já se ho dám na ruku. No a vypadá nějak takhle, ty kráso, z bílý do modra až fialová a potom na druhé straně až takový jakoby jiný fialový. Prostě, hej, ten náramek prostě vypadá topově a jako musím se přiznat, že se hrozně těším, až ho teďko budu nosit. Takže je možný, že mě teďko s ním uvidíte prostě normálně u videjka, že ho mám prostě takhle na sobě. Prostě, hej, kdo by ho nechtěl. By the way, můžete mi když tak napsat do komentářů, jestli taky hrajete Genshin, jo, když tak si mě můžete přidat. A jako poslední věc, co jsem si koupil, bylo zase právě v tom výprodeji, kde jsem koupil většinu všech těch figurek. A to konkrétně jsem si koupil Starlink Battle for Atlas. A ten celý set normálně stojí třeba 15, 20 anebo víc éček. No a on tam byl kompletně ve výprodeji za 5 éček a já to prostě tam nemohl nechat, když je to na Switch. Já tu hru vlastním na PS4, ale jelikož je to prostě na Switch, tak jsem prostě musel mít za 5 euro, to jsem tam nemohl nechat. A pro info, celý tenhle ten set byl asi do půl dne úplně totálně fuč, jo. Takže já jsem mega rád, že jsem si to stihnul sebrat, protože kdybych tam v tu chvíli nepřišel, no tak bych to neměl. Alespoň takhle vidíte, jako jak i o to byl fakt jakože zájem, takže nebyl jsem sám. No a máme tady poslední tašku, která je taková trošku jako menší, ale je to z business části. No a konkrétně mám tady tašku Polska, což je momentálně teda jako polská ta taška, že jo? Logicky, když tam je Polska, tak jaký národ jiný by tom byl, že jo? Ale jde o to, že oni tam rozdávali takovýhle tašky, takže aspoň jsme si do toho mohli dát nějaký věci právě z té business části, takže jsme si ji prostě vzali. No a v této tašce mám spoustu různých propagačních materiálů, co jsme tam prostě sebrali a různých jakových blbůstek, co jsme tam prostě šmátrali a sebrali. První věc, prostě ještě mám tady takovýhle notes, prostě blok, bločík od Polska, takže taky skvělý, děkuju moc. Od AMDčka jsme dostali Bublifuk, to bylo úplně totálně skvělý, že prostě jsme získali normálně na féra Bublifuk, jsme tam prostě procházeli a najednou vidíš, kámo? Oni tam vážně dávají Bublifuk? Tak jsme ho prostě vzali. Potom jsme tam našli stánek Unity a tam jsme našli dvě dost zajímavé věci. Jak tušku, tak i bloček, ale tyhle ty dvě věci nejsou prostě jenom tuška a bloček. Tady jde hlavně o to, že vlastně tahle ta tuška, že pokud ji zasadíte tímhletím zeleným do země, zalejete to, tak vlastně z toho vyroste nějaká kytka, což je skvělý, protože tady v tom zeleném se nacházejí semínka. A to samý se týká právě i tohohle Unity bločku. Můžete si všimnout, že na tom bločku jsou takový ťupky všude možně. A vlastně ty ťupky jsou právě taky semínka, takže když vlastně vy vezmete tenhle ten vršek a ten zbytek si samozřejmě necháte, no a ten vršek vy zasadíte, zalejete, tak z toho vám najednou vyrostou nějaký kytičky a máte to. Prostě to je fakt skvělá věc tohle. Další věc, co tady mám, a teda konkrétně přiznám se, jo, už vím od koho to je, nějaký Boe Compra, vůbec ráně nevím, co to je za firmu. Tak jsme si tam s Martinem vzali takovejhle krásný malej stojánek na mobil. Prostě ráno takhle otevřete, tady šoupnete mobil a máte stojánek na mobil. Easy peasy. Kdo by nechtěl přenosný stojánek na mobil, když je zadáču, že jo? A ještě zároveň u té firmy jsme si potom ještě tam vzali, byla takováhle vlastně přenosná lahev na vodu. Jednoduše tu lahev prostě naplníte tady do tohohle, tam si dáte od toho vodu a jo, máte to na cestu. Hele, to se krásně hodí, fakt dobrá věc. A při nejmenším aspoň máte karabinu, kdo by nechtěl, že jo? Teď jsem ještě našel, že u stánku Polska jsme ještě našli, že Polska vlastně rozdávala 16GB tyhle ty USBčka. Takže to jsme tam samozřejmě taky nemohli nechat. Kdo by sakra tam nechal zadáčo 16GB USBčko? No, řekněte sami. Dostáváme se k posledním dvou věcem a to konkrétně tady tohleto, že mám tušku od OVH Cloudu a pak tam byl samozřejmě stánek G2A, jak logicky, jako ten by tam neměl chybět a oni tam rozdávali takovýhle malinkatý čokoládičky, který jsem teda ještě neměl, takže jsem celkem zvědavý, jak bude chutnat. No a to je kompletně všechno, co jsem si z Gamescomu přivez. Jakože jak teďko koukám, tak jsem to natáčel 33 minut, ty kráso, jako no, bylo toho dost, ale mohlo být samozřejmě víc. Třeba jako kdybych natáčel videjka z minulých let, což jsem třeba mohl, tak kámo, já bych to měl třeba na 40 minut, a nebo ne-li víc. Protože těch věcí, co jsem si tehdy přivážel, ty kráso, to bylo enormní množství. Ale uvidíme, třeba příští rok, třeba když se tam znova vydám, tak třeba toho nakoupím víc, nebo i taky třeba si nepřivezu vůbec nic. Já jen doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a my se uvidíme když tak někdy příště u nějakého takového třeba unboxing nebo něčeho úplně totálně jiného. Tak zatím, čus.